Můžeme? Můžeme. Můžeme. Slušeně. No pojď, pojď. Pojď, jo. Otváram. Zabrať. Dobře. Dobře, vyberám. Pojď. Dobré. Dobré, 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 dobré. Odsaďte to. Odsávám. Slušení. Čijem. Podobně. Můžem se na ní pozrieť. Ano. Dobre. Ahoj. Ahoj, ty si nádherná. Nožnice, prijám. Že to je nádherné dieťatko. Celá mamička. Ahoj. Pán Božko. Ano. Ak sa chcete rozlúčiť, tak je čas. Ľúbim ťa, Kanduka. Ľúbim ťa, ty to vieš. A navždy budem. O maličku sa postaral, nemusíš sa báť. S Bohom, láska moja. Odpájam. Čas smrti. 15:24.